Já si dovolím být v tom svém úvodním slovu spíš obecný. Vysvětlím, proč, protože těch témat je několik a mohli bychom se do něj ponořit vždycky poměrně hluboko. Já za tu dobu, co působím na ministerstvu životního prostředí, tak musím vlastně vyzdvihnout kvalitu těch výstupů v rámci, v rámci projektu Ceboch ať už se jedná o příspěvky nebo studie nebo nějaké odborné setkání, které vlastně tato odborná obec poskytuje. Možná z vás to překvapí, ale vlastně a ty projekty a ty výstupy čtu k občas, k nelibosti jako mnohých, protože pak jsem schopný argumentovat a i to rozhodování na ministerstvu životního prostředí u mých kolegů je o to lepší. Jak pan ředitel, ředitel připomněl, ty výstupy jsou důležité, protože vlastně rozhodují a napomáhají k diskuzi ve sněmovně. A vy, kdo vlastně znáte ten dlouhodobý boj vlastně mezi v rámci metodologie vědy, protože původně jsem vzešel z vědecké obce mezi indukcí a dedukcí, tak si vlastně uvědomíte, že, je vlastně náročné nalézt tu rovnováhu mezi empirickými daty, mezi teoretickými závěry. Ty všechny analýzy a studie, které se opírají vlastně o data buď z terénu nebo teoretické modely, pak jsou vlastně pro nás nepostradatelné, reálně nepostradatelné pro nastavení těch obecných politik v oblasti životního prostředí. A vlastně bez těch materiálů si vlastně nedokážu moc představit, že bychom tvořili nějakou rozumnou racionální politiku, která reflektuje jako realitu dnešní doby a vlastně tu složitost a tu rozmanitost, jak v odpadovém hospodářství, tak v materiálech, dál a dál. Čemu vlastně ta věda čelí a vlastně čemu čelíme v rámci těch projektů a těch dalším výzvám? tak vlastně v prostředí, kde výsledky vědeckého bárání často soupeří s emocemi a populistickými náladami, je vlastně někde těžké udržet vlastně tu její kvalitu a nestranost, i když se v naší práci vlastně setkáváme s různorodými názory a mnohdy i předsudky, tak faktem vlastně zůstává, že potřebujeme ty data, tvrdá data, objektivní, objektivní zjištění a analýzy jako protiváhu ke často zjednodušujícím pohledům. Byť ty závěry nejsou vždycky populární, byť se ty závěry vždycky nehodí do nějaké politiky a nesetkávají se vždy s pochopením, tak jsou vlastně důležité. Je vlastně jako naší povinností, ať už v rámci projektu CEVOCH, na těchto základech stavět. Já jsem vlastně nikdy nepředpokládal, že se dostaneme do situace, že budeme spochybňovat jako takové teze respektive ověřené fakty, že země je jako kulatá a jako v situaci, kdy proti sobě máme vlastně i tady tuhle část veřejnosti, tak do té diskuze a ta nestranost těch médií, teď se omlouvám, ta nestranost těch médií je taková, že mám hloupý názor a vědecký názor a já tyto dva světy dám dohromady. To prostě jako není reálné, to prostě špatně. Jo, tohle je potřeba odmítat, protože jednou vyřešenou otázku už prostě nemusíme jako znovu řešit. Jo? Kolo se osvědčilo, že je funkční nástroj. Budeme vymýšlet nové. Já se spíš teď zaměřím na ty problémy. Za mě obecně cirkularita objevového hospodářství trpí jedním zásadním nedostatkem, a to je vlastně nedostatek standardizace. Standardizace recyklace. Vlastně, aby cirkulární ekonomika a oběhové hospodářství mohlo skutečně fungovat, tak za mě je nezbytné, a potvrzují to i některý, někteří ekonomové, aby vlastně recyklační procesy, ty vědecké procesy byly efektivní, tak musí být vlastně jednotné. Musíme vlastně na, ten, na tu aplikaci vymyslet a přivést tu standardizaci jak pro průmysl, obce, tak i občany. Pokud například každá obec recykluje jiným způsobem nebo používá odlišné typy materiálu pro třídění, vznikají prostě zbytečné komplikace a náklady. Ta standardizace procesů recyklace bychom mohli zjednodušit logistiku, zlepšit možnosti opětovného využití materiálu. Znáte pojem ekomodulace, jako který jako reálně nefunguje až tak dobře, proč netenduje k tomu, abychom využívali jednotné materiály. V praxi to prostě potom může znamenat, že se stanoví jasná pravidla pro třídění, recyklaci, zpracování odpadů. Ty nevýhody oběhového hospodářství oproti lineárnímu modelu, přestože cirkulární ekonomika přináší výrazné výhody, není vlastně bez výzev. V porovnání s, tradičními, s tradiční ekonomikou se materiály vytěží, tak se použijí následně zlikvidují, tak je ten cirkulární model náročnější na tu koordinaci. Jo, celá ta to předchozí období bylo postaveno na extrakčním modelu. Vlastně my všechno máme postavené na to, že jsme schopni vytěžit, zpracovat, vyhodit, nikoli vytěžit, zpracovat, zrecyklovat. Čili tady jako budujeme vědecky, odborně, nějakým způsobem metodologicky, metodicky nástroje, jak vlastně zlepšit tyto podmínky. Co se týká dalších výzev, tak pro mě jsou zásadní i transakční výzvy. Například náklady na sběr, třídění, přepravu a samotné recyklační procesy. Ty vlastně náklady vlastně musí být cirkulární. Nemůžeme do nekonečna, do nekonečna oběhové hospodářství dotovat. Jo, to je vlastně jako principiálně špatně. Ty procesy musí být přímočařejší. Lineární ekonomika totiž neřeší zpětnou logistiku odpadu a jeho opětovného zpracování, což sice šetří náklady, ale vlastně nebere v úvahu vůbec dlouhodobé dopady na životní prostředí. Čili ekonomické nástroje typu daň stěžení je prostě přirozená a nutná. Bez toho se nepohneme. Jako reálně se bez toho nepohneme. Cirkulární ekonomika se potom sama o nebo oběhové hospodářství spolehá vlastně na povědomí a chování spotřebitelů což je jako extrémně rizikové. Zatímco lineární model je pro spotřebitele pohodlnější a jednodušší, tak cirkulární přístup vlastně vyžaduje určitou míru odpovědnosti a určitou míru nerealizování chyb, to vlastně mu může vyžadovat i potřebu edukace, to je edukace na úrovni odborné vědecké veřejnosti, ale je to vlastně nutné přetavit i po, potom do těch jednoduchých sdělení, toho, té jednoduché výchovy nebo složité výchovy mnohdy. Nakonec cirkulární ekonomika často vlastně naráží na ty regulační překážky. My, co známe jako lineární model, tak tam vlastně bez problému funguje v rámci těch stávajících pravidel. protože, jak jsem zmínil, vlastně už je to na to takhle nastavené. Bez té jednotné jasné legislativy vlastně můžeme být pro průmysl složité přijmout ty zásady cirkulární ekonomiky do svých obchodních strategií. Je to, je to jako obrovsky těžké, když vím, jako obchodník můžu vydělat o 100% víc, když se budu chovat takhle tak vlastně proč bych měl dělat tyto opatření, které vlastně mě znevýhodní v rámci toho trhu. Čili budeme se muset zaměřit obecně i v rámci těch dalších projektů na výhody cirkulární ekonomiky a na její nevýhody, na to, jak vlastně ty nevýhody překonat, abychom docílili té skutečné efektivní a dlouhodobě udržitelné ekonomiky. A, a, Možná ještě poslední část, kterou jsem chtěl zmínit, tak je vlastně otevřenost dat. My se vlastně na ministerstvu potýkáme s tím, že data v rámci odpadového hospodářství jsou v muzovkách zahlená jako pokličkou tajemství, ale vlastně, jestli něco potřebujeme, tak je vlastně mít otevřená data, ať už pro vás, jako pro vědce, tak pro ten obchodní trh, Protože s čím jako bojujeme v rámci odpadového hospodářství, tak je vlastně lokální monopolismus. Ten lokální monopolismus tenduje k tomu, že si vlastně vytvářím konkurenční výhodu. A co se budu ještě snažit na Ministerstvu životního prostředí, je, aby pro vědecké bádání byly data k dispozici, protože ta konkurenceschopnost České republiky vzniká tehdy, pokud mám relevantní data, relevantní závěry. S těmito relevantními závěry můžu pracovat a na, vytvořit si na tom nějakou obchodní strategii, nějaký obchodní model. To je jako zcela klíčové. Ono z, to možná zapadne v kontextu jiných problémů, ale pokud budeme schopni otevírat ty data, tak budeme vytvářet nové obchodní příležitosti nejenom pro business, ale i pro obce, pro politiky a tak dál a tak dál tohle bych chtěl apelovat, že toto jsou prostě skutečně pro nás, pro nás výzvy, jak vlastně ty jednotlivé témata, ty jednotlivé data předat odborné veřejnosti a vytvářet větší konkurenceschopnost. Každé úvodní slovo má být stručné, tak já jsem se pokusil být stručný, ale zároveň informačně plodný. Děkuji vám za pozornost.